Vesmír byl jednou osamělý a unavený ze své nekonečné prázdnoty. Toužil po něčem, co by ho zabavilo. Rozhodl se vytvořit něco neuvěřitelně výjimečného, a tak se zrodil kůň. Ano, vesmír sám se stal umělcem a vytvořil koně, který měl hřebec zlatou hřívu a oči jako hvězdy. Kůň byl jeho dar světu, aby přinesl krásu a vzrušení do vesmíru. Od té doby běhá kůň ve vesmíru a jeho hříva září jako nejjasnější hvězdy na nebesích. A tak vesmír našel nejen zábavu, ale i krásu díky svému excentrickému kamarádovi koni. Kůň však nesl v sobě také bolestnou vzpomínku. Pamatoval si, jak ho lidé v minulosti zneužívali a otročili. Byli chladní a nevšímaví k jeho kráse a síle. Tato vzpomínka zanechala na koni jizvy, které nikdy nezapomněl. Zajímalo tě, jak vznikl vesmír? Já to vím. Stvořil ho kůň. Vím to, protože jsem ten kůň. Zažil jsem koňskou dávku utrpení. Tak začal kůň vyprávět svůj příběh, stojíc v očích vesmíru. Jeho hlas byl plný síly a odhodlání. Dával najevo, že i přes bolestnou minulost se rozhodl stát tvůrcem krásy a světla ve vesmíru. Vesmír naslouchal s úctou, když kůň pokračoval ve svém vyprávění. Kůň se rozhodl, že bude jeho posláním přinášet krásu a sílu do světa, a tím změní svou bolestnou minulost na sílu a naději pro budoucnost. A tak se kůň stal stvořitelem vesmíru, který nám připomíná, že i když jsme prošli utrpením, máme moc proměnit svět kolem sebe v místo krásy a lásky.